Takže zde vám představuju náš první prototyp zakrmovací lodě na ryby. Dalo nám to trošku práce, ale pro představivost zde je sníh jakožto návnada, naše boilies, dejme tomu pro představení. První zkoušky, zde jsou dveře na otevírání, samozřejmě princip dojedeme na místo určení a tam návnadu vysypeme. Zde vám ukážu naše kormidlo. Nachází se v zadní části, zde vidíte, jak funguje. Tady pod kormidlem je vrtule. Vidíme, jak se pěkně točí kormidlo. Tak, všechno funguje s přehledem. Vidíte to? A teď si předvedeme, jak se dostaneme na místo určení a návnadu vysypeme. Takže jedeme do místo určení, kormidlo, a teď jsme dojeli na místo a návnadu vysypeme. Všechno funguje velice jednoduše, dveře se otevřely, boilies se vysypalo. Nyní vám ukážu naší kabinu. Tady je naše srdce celé lodi. Přijímač, nabíjecí baterie, zde ovládání kormidla a zde je umístěno srdce celé lodi motor. Takže pokud máte nějaký takový plán tvořit si zakrmovací loď na ryby, můžete se inspirovat naší proto lodí tohoto typu.